Většina lidí si myslí, že finanční úspěch je o tom, kolik vydělávají. Ve skutečnosti je ale zásadnější to, za co odmítají utrácet. Rozdíl mezi průměrným příjmem a dlouhodobým budováním majetku často nevzniká na straně příjmů, ale na straně rozhodnutí, která se opakují každý měsíc. Typický člověk se snaží dělat věci správně. Má stabilní práci, postupně zvyšuje příjem, občas něco ušetří. Přesto po 10 nebo 20 letech zjistí, že jeho čisté jmění je výrazně nižší, než očekával. Problém není v tom, že by nevydělával dost. Problém je v tom, že kapitál systematicky odtéká do věcí, které nevytvářejí žádnou návratnost. Například, pokud někdo utrácí o 5 000 korun měsíčně více, než je nutné, znamená to 60 000 korun ročně. Při konzervativním zhodnocení 7% ročně představuje tato částka za 20 let přibližně 2,5 milionu korun v promarněném kapitálu. To není hypotetický scénář, to je přímý důsledek opakovaných rozhodnutí o výdajích. Většina lidí si přitom tyto výdaje racionalizuje. Nové auto se zdá být zasloužené. Dražší bydlení je lepší kvalita života. Časté upgradey technologií jsou potřeba. Každé jednotlivé rozhodnutí se zdá být obhajitelné. Problém vzniká v součtu. Další zásadní chyba je v tom, že lidé zaměňují schopnost koupit si něco za schopnost si to dovolit. To, že banka schválí úvěr nebo že aktuální příjem pokryje splátku, neznamená, že daný výdaj je finančně efektivní. Znamená to pouze, že je krátkodobě zvládnutelný. Z dlouhodobého hlediska ale každý výdaj musí projít jiným testem. Jaký má dopad na akumulaci kapitálu? Pokud výdaj nevytváří žádný budoucí cashflow nebo nezvyšuje hodnotu majetku, jeho skutečná cena je vyšší, než se zdá. Není to jen cena na účtence, je to i ztracená příležitost. Zajímavé je, že lidé s vysokým majetkem nepřemýšlí primárně o tom, co si mohou koupit. Přemýšlí o tom, co odmítnou koupit, i když si to dovolit mohou. Tento rozdíl v myšlení je klíčový. Nejde o to, že by bohatí lidé neutráceli. Utrácí, ale selektivně. Každé rozhodnutí má filtr. Přispívá tento výdaj k dlouhodobé stabilitě, nebo ji oslabuje? Pokud odpověď není jasně pozitivní, výdaj se často neuskuteční. Pro běžného pozorovatele to může vypadat nelogicky. Někdo s vysokým příjmem odmítne koupit luxusní auto, ale zároveň investuje miliony do aktiv, která nejsou na první pohled viditelná. Zvenku to může působit jako konzervativní nebo dokonce omezující chování. Ve skutečnosti jde o optimalizaci kapitálu. Tato optimalizace se neprojevuje jednorázově. Je výsledkem stovek menších rozhodnutí, která se kumulují v čase. A právě zde většina lidí selhává. Ne proto, že by nerozuměla financím, ale proto, že podceňuje dopad běžných výdajů. V následujících částech se podíváme na konkrétní kategorie výdajů, které lidé s majetkem systematicky odmítají. A proč? Nejde o extrémní šetření, jde o přesnou alokaci zdrojů s ohledem na dlouhodobý výsledek. Aby bylo možné pochopit, proč většina lidí systematicky utrácí za věci, které zpomalují budování majetku, je potřeba podívat se na strukturu jejich financí. Problém obvykle nevzniká jedním špatným rozhodnutím, ale kombinací 3 faktorů: způsobu, jakým přichází příjem, chování při jeho rozdělování a absence pevného systému řízení peněz. Začněme strukturou příjmů. Většina lidí je závislá na aktivním příjmu, tedy na výplatě. Tento příjem je relativně stabilní, ale má horní limit. Jakmile příjem roste, roste i životní úroveň. To vytváří efekt, kdy se každé zvýšení příjmu okamžitě promítne do vyšších výdajů. Tento mechanismus je často automatický a neřízený. Například, člověk zvýší svůj čistý měsíční příjem z 35 000 korun na 50 000 korun. Logicky by mohl rozdíl 15 000 korun investovat. V praxi se ale často stane něco jiného. Zvýší se nájem nebo hypotéka, přibudou dražší služby, častější restaurace, leasing na auto. Výsledek? Úspory zůstávají na podobné úrovni jako před zvýšením příjmu. Druhý faktor je behaviorální. Lidé mají tendenci hodnotit výdaje izolovaně, nikoli v kontextu celého finančního systému. Rozhodnutí je to jen 2000 korun měsíčně navíc se zdá zanedbatelné, ale pokud se podobných rozhodnutí udělá 5 nebo 10, celkový dopad je zásadní. Konkrétní scénář. 2 osoby vydělávají stejných 60 000 korun měsíčně. První osoba má fixní náklady 30 000 korun a investuje 20 000 korun. Druhá osoba má fixní náklady 45 000 korun a investuje 5 000 korun. Rozdíl 15 000 korun měsíčně znamená 180 000 korun ročně.
Při zhodnocení 7% ročně to za 15 let představuje rozdíl přibližně 4,5 milionu korun. Tento rozdíl nevznikl díky vyššímu příjmu, ale díky rozdílnému chování. Třetí faktor je absence systému. Většina lidí nemá jasně definované pravidlo, kolik z příjmu jde na spotřebu, kolik na investice a kolik na rezervu. Bez tohoto rámce se rozhodnutí dělají ad hoc, často pod vlivem momentální situace nebo okolí. Právě zde selhávají i standardní finanční rady. Doporučení typu šetři více, omez zbytečné výdaje nebo investuj pravidelně jsou obecně správná, ale nejsou dostatečně konkrétní. Neřeší strukturu rozhodování, neříkají, jak přesně má člověk upravit své chování v každodenních situacích. Navíc tyto rady ignorují psychologii. Pokud člověk nemá systém, který automaticky odděluje investice od běžných výdajů, bude vždy upřednostňovat krátkodobou spotřebu. To není otázka disciplíny, ale nastavení prostředí. Důležitý je také sociální tlak. Lidé často přizpůsobují své výdaje okolí. Pokud jejich prostředí utrácí za určité věci, auta, bydlení, dovolené, vzniká implicitní standard. Odchýlit se od něj znamená vědomé rozhodnutí jít proti proudu. Bez jasného důvodu a systému to většina lidí neudělá. Výsledkem je, že i při relativně dobrém příjmu nedochází k efektivní akumulaci kapitálu. Peníze sice přicházejí, ale nejsou řízeny. A bez řízení se automaticky přesouvají do spotřeby. Tento mechanismus vysvětluje, proč rozdíl mezi průměrným a nadprůměrným finančním výsledkem nevzniká primárně na úrovni příjmu, ale na úrovni rozhodnutí. A právě tato rozhodnutí jsou v dalších částech klíčová. Pokud se podíváme na opakující se finanční rozhodnutí, většina lidí nedělá náhodné chyby, dělá systematické chyby, které se opakují roky. Tyto chyby mají kumulativní efekt, který je na začátku téměř neviditelný, ale v horizontu 10 až 20 let zásadní. První klíčová chyba je financování spotřeby dluhem. Nejčastěji jde o auta, elektroniku nebo vybavení domácnosti. Typický scénář. Auto za 600 000 korun financované na 5 let. Měsíční splátka kolem 12 000 korun. Po 5 letech má auto hodnotu přibližně 250 000 korun. Rozdíl 350 000 korun představuje čistou ztrátu, bez započtení úroků. Pokud se tento cyklus opakuje dvakrát během 10 let, ztráta se blíží 700 000 korun. Druhá chyba je nadhodnocení bydlení. Lidé často kupují nebo pronajímají dražší nemovitosti, než odpovídá jejich finanční situaci. Rozdíl 8 000 korun měsíčně za lepší bydlení znamená 96 000 korun ročně. Při 7% zhodnocení investice by tato částka za 20 let vytvořila přibližně 3,9 milionu korun. Jinými slovy, rozhodnutí o bydlení má přímý dopad na schopnost akumulovat kapitál. Třetí chyba je častá obměna majetku bez ekonomického důvodu. Typicky jde o telefony, auta nebo vybavení domácnosti. Pokud někdo mění telefon každé 2 roky místo každých 4, rozdíl může být 10 000 korun ročně. Za 15 let je to 150 000 korun bez zhodnocení. Se zhodnocením se částka blíží 300 000 korun. Čtvrtá chyba je absence investiční priority. Lidé často investují to, co zbyde. V praxi ale většinou nezbude nic. Pokud někdo investuje 3 000 korun měsíčně místo 10 000 korun, rozdíl 7 000 korun měsíčně znamená 84 000 korun ročně. Při 7% ročně to za 20 let představuje rozdíl přibližně 3,5 milionu korun. Pátá chyba je ignorování dlouhodobého horizontu. Lidé hodnotí výdaje podle aktuálního dopadu na rozpočet, ne podle kumulativního efektu. Výdaj 2000 korun měsíčně se zdá malý, ale 2000 korun měsíčně při 7% ročně znamená přibližně 1 milion korun za 20 let. To není marginální částka. Pro lepší srovnání si vezměme 2 scénáře. Scénář A. Člověk utrácí o 10 000 korun měsíčně více a investuje minimálně. Scénář B. Člověk těchto 10 000 korun investuje pravidelně. Rozdíl 10 000 korun měsíčně je 120 000 korun ročně. Při 7% ročně za 10 let přibližně 1,7 milionu korun. Za 20 let přibližně 4,9 milionu korun. Tento rozdíl nevznikl vyšším příjmem, vznikl rozhodnutím, kam peníze směřují. Důležité je, že žádná z těchto chyb sama o sobě nevypadá kriticky. Problém je v jejich kombinaci. Dražší bydlení, financované auto, časté upgradey, nízké investice.
Dohromady vytvářejí systém, který znemožňuje akumulaci kapitálu. Naopak lidé s majetkem nedělají zásadně odlišné věci na straně příjmů. Jejich výhoda je v eliminaci těchto chyb. Odmítají určité výdaje, ne proto, že by si je nemohli dovolit, ale proto, že rozumí jejich dlouhodobému dopadu. To je klíčový rozdíl. Problém není v tom, kolik člověk vydělává. Problém je v tom, jaká rozhodnutí dělá opakovaně každý měsíc. Pokud je problém ve struktuře rozhodování, řešení nemůže být jednorázové omezení výdajů. Musí jít o systém, který automaticky řídí tok peněz a minimalizuje prostor pro impulzivní rozhodnutí. Lidé s majetkem nepoužívají složité strategie, používají jednoduchý, ale důsledný mechanismus alokace kapitálu. Základní princip je opačný než u většiny lidí. Neinvestuje se to, co zbyde, ale utrácí se to, co zbyde po investování. To znamená, že investice jsou pevná položka, ne variabilní zbytek. Praktická implementace může vypadat následovně. Z čistého příjmu se ihned po přijetí automaticky oddělí 20 až 30% na investice. Pokud má někdo příjem 50 000 korun, znamená to 10 000 až 15 000 korun měsíčně. Tato částka se nepovažuje za dostupnou k utrácení. Je to uzavřený tok směrem do aktiv. Zbývajících 70 až 80% se rozdělí na fixní náklady a variabilní výdaje. Pokud současné výdaje tento rámec přesahují, neřeší se to zvýšením příjmu, ale úpravou struktury nákladů. To je klíčový moment. Systém nutí optimalizovat výdaje podle cíle, ne naopak. Druhá část mechaniky je definice zakázaných kategorií. To jsou výdaje, které mají dlouhodobě negativní dopad na kapitál. Typicky sem patří financování spotřeby dluhem, častá obměna majetku bez funkčního důvodu, výdaje, které vytvářejí dlouhodobé fixní závazky bez návratnosti. Nejde o absolutní zákaz, ale o vědomé rozhodnutí. Každý takový výdaj musí projít jednoduchým testem. Pokud bych tuto částku investoval po dobu 10 až 20 let, jaký by byl rozdíl? Pokud je rozdíl výrazný, výdaj se většinou neuskuteční. Třetí prvek je stabilita investic. Řešení není v hledání vysokého výnosu, ale v konzistentním zhodnocení. Konzervativní průměr kolem 6 až 8% ročně, dosažený například širokou diverzifikací, je dlouhodobě dostatečný. Klíčová není výše výnosu v jednotlivém roce, ale kontinuita. Například pravidelná investice 12 000 korun měsíčně při 7% ročně za 10 let, přibližně 2,1 milionu korun. Za 20 let přibližně 6,3 milionu korun. Tyto výsledky nevycházejí z extrémních scénářů, vycházejí z disciplinovaného systému a času. Důležitý je také způsob, jakým systém eliminuje riziko. Riziko zde nevzniká kolísáním trhu, ale nekonzistentním chováním. Pokud někdo investuje pravidelně bez ohledu na krátkodobé výkyvy, snižuje pravděpodobnost špatného načasování. Tím se stabilizuje výsledek. Čtvrtý prvek je kontrola fixních nákladů. Největší dopad mají rozhodnutí, která se opakují každý měsíc. Bydlení, doprava, závazky. Jednorázový výdaj 20 000 korun má menší dopad než trvalý výdaj 2 000 korun měsíčně. Proto se systém zaměřuje primárně na tyto opakující se položky. Celý mechanismus je postavený na jednoduché logice. Nejdříve alokace kapitálu, potom spotřeba. Nevyžaduje složité nástroje ani vysoké příjmy. Vyžaduje konzistenci a ochotu odmítnout výdaje, které nepřinášejí dlouhodobou hodnotu. Právě tato kombinace automatizace, omezení klíčových výdajů a stabilní investování odlišuje finančně efektivní chování od běžného. A hlavně, tento systém není závislý na odhadech nebo štěstí, je založený na kontrolovatelných rozhodnutích. Pokud shrneme celý přístup do jednoho systému, nejde o složitou strategii, jde o konzistentní řízení peněz pomocí několika jasných pravidel, která se opakují každý měsíc. Rozdíl mezi průměrným a nadprůměrným výsledkem nevzniká v jednotlivých rozhodnutích, ale v jejich kumulaci. Základ systému má 3 vrstvy. První vrstva je pevná alokace příjmu. Každý měsíc se ihned po přijetí příjmu oddělí 20 až 30% na investice. Tato částka se nepoužívá na spotřebu. Pokud to aktuální situace neumožňuje, cílem je postupně se k této úrovni dostat, například z 10% na 15%, následně na 20%. Druhá vrstva je kontrola fixních nákladů. Bydlení, doprava a dlouhodobé závazky musí být nastaveny tak, aby neblokovaly investiční kapacitu. Ideálně by fixní náklady neměly přesáhnout 50 až 60% příjmu.
Jakmile tuto hranici překročí, systém přestává fungovat, protože nezbývá dostatek kapitálu na investice. Třetí vrstva je vědomé odmítání určitých výdajů. Nejde o to neutrácet, ale o to eliminovat výdaje, které mají dlouhodobě negativní dopad. Typicky financování spotřeby dluhem, časté upgradey nebo zvyšování životního standardu bez odpovídajícího růstu investic. Tento systém vytváří předvídatelný vývoj v čase. Po jednom roce se většinou neprojeví dramatická změna v čistém jmění, ale vznikne zásadní rozdíl v chování. Člověk má vytvořený návyk investovat pravidelně a kontrolovat výdaje. To je klíčový základ. Po 5 letech už je rozdíl měřitelný. Při investici 10 000 korun měsíčně a průměrném zhodnocení 7% jde přibližně o 720 000 korun. Zároveň se stabilizuje finanční situace, menší závislost na výplatě, vyšší rezerva, nižší tlak na okamžité příjmy. Po 10 letech se efekt výrazně zrychluje. Stejná investice může dosáhnout přibližně 1,7 milionu korun. V tomto bodě už kapitál začíná generovat významnou část růstu sám o sobě. Rozdíl oproti člověku bez systému je zásadní, i pokud mají podobný příjem. Důležité je, že tento vývoj není založený na ideálních podmínkách. Počítá s běžnými výkyvy, průměrným výnosem a realistickým chováním. Klíčová proměna není výnos, ale konzistence. Pokud jde o konkrétní kroky, které lze udělat okamžitě. Nastavit automatický převod 10 až 20% příjmu na investiční účet hned po výplatě. Sepsat všechny fixní měsíční náklady a vyhodnotit, zda nepřesahují 60% příjmu. Identifikovat 2 až 3 největší zbytečné výdaje a rozhodnout se, zda mají dlouhodobou hodnotu. Zastavit financování spotřeby dluhem, pokud existuje. Nastavit jednoduché pravidlo. Každý nový větší výdaj porovnat s jeho investiční alternativou v horizontu 10 až 20 let. Tento přístup nevyžaduje dramatické změny životního stylu. Vyžaduje přesné rozhodování a ochotu odložit některé výdaje ve prospěch budoucí stability. Z dlouhodobého hlediska se nejedná o omezení, jedná se o přesun zdrojů směrem k aktivům, která postupně snižují závislost na aktivním příjmu. Výsledek není okamžitý, ale je předvídatelný. A právě tato předvídatelnost je hlavní výhoda. Nejde o to vydělat více v jednom roce. Jde o to vytvořit systém, který funguje 10 až 20 let bez nutnosti zásadních změn.